Ahoj, lidé dobří. Tak tamhle zaparkovali, se mi ohlásili, že přijedou pan Ivoš s paní Ivou. Já jsem se bránila, ať nejezděj, ale oni prostě, že musí na otočku se k nám zastavit. No, že prej jenom k oknu. No tak hád teda jenom k oknu. Dobrý den. Vy jste úžasný lidi. Dobrý den. Tak. Oni mi přišli přát, lidi dobří, že prej k tomu číslu, ale ono tam ještě není to číslo, tak já to říkat nebudu. Ale přivezli mě darem ptáka rosomáka. To si představte, že to je bio kuře, ale to je kuře jako kuře teda. Ani slepici neznám takhle velikou, jako je tohle kuře. No úžasný, úžasný. Sami dva s Jardou tohle nezvládneme, jako jo. No, ten se může zbláznit. Ten se může zbláznit jeden. No, moc vám děkuju, opravdu moc vám děkuju. Ale s tím zubem teda to nic moc, no. Je, já to nenatáčela. No. Tak ty skvělí kamarádi odjeli. Já myslela, že natáčím. Nenatáčela jsem. Zase chyba ručičkama. No. Tak lidé dobří. Taky vám přeju takovýhle skvělý kamarády. A mějte se všichni fajn. Ahoj. Tak. Ptáka, ohniváka jsem dala na mísu. Nechám ho rozmrznout. A naporcuju ho. Tak.